Takže zdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tu máme první video z nové série American Truck Simulator. O tady tuhle sérii jste si sami určili, protože jsem se vás ptal v anketě a 80% z vás chtělo samostatnou sérii z téhle super hry. Takže dneska začínáme poprvé na americkém kontinentu a příště budeme se třeba pokračovat v ETSku, ale dneska tady máme American Truck Simulator, máme tady Kenworth 900, V900 a zajedem si tady krátkou trasu, tohle je moje první trasa, teď jsem si založil účet novej, takže tady máme jenom tu úvodní krátkou trasu a pak si ještě zajedem nějaký náklad, nějaký trošku delší, takže jdeme na to. Tak, nacházíme se už uvnitř traku, takhle to tady vypadá. Ty americké traky mají vždycky o dost větší kabinu, protože jezdí o dost větší dálky, takže a tady máme zrovna prostě trak v té nejvyšší nebo v jedné z nejvyšších specifikací. Máme nádherný interiér, nádherný volant, fakt ta hra vypadá celkově úplně božsky. Mám teda nějaký sound mod od autora Kriebach nebo něco takového, nevím přesně. Budete to mít v tabulce, kterou mám v popisku videa a můžete se podívat na všechny modifikace, průběžně to aktualizují tu tabulku, takže tam vždycky najdete aktuální modifikace, který na videích ve hře používám. Takže to nebudem už okecávat, jdeme teda na první jízdu, takže si nastartujeme truck, takže poslouchejte. To je úplně jiný zvuk než v Euro Truck Simulatoru. Tak, máme tady manuální převodovku, takže doufám, že mě to s ní půjde. Já jsem si to chtěl vyzkoušet, protože ty manuály prostě se mě tady hodí k tomu Euro Trucku, takže můžeme jít na věc. Takže jdeme na to, máme tady teda, jak jsem říkal, manuální převodovku a je 18 stupňová, takže doufám, říkám, že mě to s tím půjde. Tak máme zařazenou dvojku, vám tady zapnu kameru a můžeme se vydat na jízdu. Zapneme si ještě světla. Jinak ty americké traky jsou vždycky o dost delší a to nejen samotný ty tahače, ale i právě ty návěsy, tak já zavřu už ty okna. Takže musíme dávat větší pozor. Člověk si s tím musí o dost víc nadjíždět. A teď jsme třeba najeli na trávu, protože samozřejmě ty americké traky mají ty vyboulené předky, takže ten motorový prostor má prostě úplně takhle před kabinou a ne pod kabinou, tak jak to mývají evropské traky. Tak, teď jste si asi říkali, že jedu na červenou. V Americe to mají dovolený, jízdu na červenou, když jedete doprava. Takže teď to trošku dosvištíme, tak musím velkou řadu, super. Ani jsem se nedíval, jak jedeme daleko. 131 mil, aha. Tak to měla být taková krátká úvodní jízda, to jsem si ani nevšiml. Takže ve finále nám to dneska bude stačit, no, protože 131 mil je docela hodně. A aspoň se projedem, protože fakt ty scenérie tady. Tady teda v tom Texasu, nevím jak to bude přesně, ale jako když jsem viděl některé ty části třeba Nevady, tak to je úplně
To je úplně božský. Jinak mají tady docela dost vysoký rychlostní limity. My tady na téhle silnici můžeme jet 70 mil za hodinu, což to je tak, řekl bych, tak 110-120 km v hodině. Což je docela dost. No tady bych asi už tolik jet neměl úplně. Takže zase to nebudu úplně přehánět. Tak tady máme 40, takže trošku zpomalíme. Jak to, co slyšíte, teď tak je motorová brzda. A ta motorová brzda má úplně skvělý zvuk. Tady otevřem okýnko, já podřadím ještě, klikátku tam mám. Jo, takže musím takhle. A teď si tady budeme, teď si tady vyzkoušíme tu motorovou brzdu. Ale. To je prostě úplně boží zvuk. Mám takový pocit, že tam máme Caterpillar motor. A zní ten motor fakt úplně skvěle, no. Budu si muset na to teda zvyknout, na ten manuál, ale já si myslím, že to půjde. Ono pak problém nastává třeba ve městech, kdy furt prostě řadíte, jo, teď malá, velká řada. Půlky ještě tady do toho, že jo. Takže tady vlastně já mám na volantu, tady můžete vidět na té kameře, tady mám na volantu tyhle dvě tlačítka. Tady tím pluskem ovládám malou, velkou řadu, přepínám, a tady mínuskem si přepínám na ty půlky. Půlky znamená, že teďka já mám zařazenou jakoby na řadící páce čtyřku. Mám tam 17. rychlostní stupeň. Tady zatím musím trošku zpomalit. No ale přepnu si na tu velkou půlku. A jenom zešlápnu spojku. A dá se mě tam 18. Takže takhle po půlkách se schopni řadit, ale tomu se říkají půlky, ale nám to tady přeplikává vlastně taky o jeden stupeň, protože já když teďka podřadím, tak mi to podřadí o 2 stupně. Takže když budu chtít podřadit nebo zařadit jenom o jeden, tak musím přepnout právě na tu půlku a podřadit, jo. Je to o zvyku všechno. Ale je pak sranda si s tím hrát, no, takže. To podřazení mě to občas dělá problém, protože fakticky si než si uvědomím prostě, co tam mám a nemám zařazený, tak je většinou i pozdě. Tak tady máme trošku kolonu. Dáme si okno trošku dolů, ať slyšíme tady ve městě ten parádní zvuk. Jo, ale fakt je tam nějaká kolona teda. Já se na to schválně mrknu. Aha, tak dobře, jasně.
tady tu jízdu si fakt budu užívat, protože ty zvuky jsou prostě božský, jo. Jako, nemyslím to zle, evropský traky mají taky něco do sebe. Strašně se mi líbí ty Scanie, který ty nové generace, proto s ní a jezdíme v ETSkách. Ale pak třeba nějaká ta vyšší motorizace, jo, nějaká ta V8. Já znám docela dobrou modifikaci pak taky na ty zvuky, protože co si budeme, tak zvuky od ty základní od SC Software prostě nejsou nic moc, no, v mnoha případech. Ale. No a stačí prostě tady malá modifikace a člověk si to hned zpříjemní, tu hru, jo, takže to je prostě úplně špica potom. Ale já jak tady mám ty takový ten D-pad, tak občas prostě zmačknu tak jako do boku, takže si aktivuju brzdu a zároveň se podívám doleva, no. Teď taky, jo, je to takový nešikovný, a bacha tady. Tak, no teďka je to třeba blbý, jo, tak než najdu tu čtverku, kterou musím zařadit, tak skoro zastavím. Ne, fakt to chce zvyk, no a prostě žádný spěchání s tím, člověk si musí dopředu promyslet, co a jak tam hodí. Není to prostě automat, no. Tady máme dokonce 80 mílí za hodinu. Takže tady kamiony můžou jet jako fakt rychle, no. A už jedeme nějakých, no teďka už jedeme 80, takže trošku si tady přibrzdíme. To je stejně hustý, že prostě tady můžou jezdit fakt takhle rychle, no. Aspoň teda po těch dálnicích. No i když jako na těch okreskách oni tady mají taky 70. I když jako je možný, že, nebo možný, to je asi jistý, že každý ten stát v Americe to bude mít jinak. Ale tady jsme zatím viděli v tom Texasu, že mají 70 mil za hodinu na okreskách a 80 máme tady na dálnici teďka, takže to je prostě drsný, jo. Tak, tady budeme sjíždět. Tady ten motor se moc nechce vytáčet, takže tady kolem těch 15 set otáček vždycky budeme jenom. A my už tady máme za chvilku teda parking, nebo teda vykládku. Tak tady se dáme doleva. Tady hezky za bránu.
dáme výstražáky. V Americe, co jsem tak viděl, tak si na to docela dost potrpí. Tak a my nebudeme žádný máčky a dáme si tady pořádný parkování. Což teda bude velmi zajímavé. Tak, pokud to dobře chápu, tak to máme tam někam úplně doprava. Ještě tam za ten nákladák. Tak, dáme si tam teda zpátečku. Teda jako já tam fakt nic nevidím v tom zrcátku. Já teda budu muset takhle... Abyste tady teď nic neviděli na té kameře, jak jsem zvohlej. Hýbu z myší, takže... To bude takhle hezky z pohledu bez té kamery. Přesně nevím, jak jsem u toho nákladňáku. Asi to vypadá, že ho objíždím. Tak jak jsem tady daleko. Tady je asi zatím dobrý. No a každopádně my pojedeme dopředu a uvidíme, jak jsme tady to srovnáme. Máme ještě popelnice nějaký. Tak, víte co, podíváme se. Budeme se takhle podívat volnou kamerou. Jasně, takže tady. No, tak dobrý, jsme docela dobře. Budeme to muset stočit a doprava. OK, skočíme zpátky. Naopak. Se točit co nejvíc doprava. Tak, v zrcátku už vidím ty černé vrata. Takže prostě k těm vratům. Já si myslím, že jsme na křivo ještě. No, ještě si pojedeme. Tak. Jdeme si takhle. No, to bude daleko lepší. Tak. Teď de facto můžeme už jenom to trošku srovnat a můžeme jít jak narovno. No. Trošku doleva. Ne, víc vlevo. Víc vlevo asi. Myslím, že nás to takhle nepustí. Jo? Tak pustilo. OK. Uf, bylo vyčerpávající. OK, takže si vypneme trak. Jo, já si myslím, že na to, že to bylo z kabiny, tak jako dobrý. Odpojíme návěs. No a naše první zakázka teda dokončena. Takže úplně parádní. Tak, podíváme se schválně. Ještě tam, jasně, tak tohle je naše garáž. Naše sídlo, super. Tak, můžeme si upravit jednu dovednost. Dáme si dlouhou vzdálenost, protože tady to je prostě o těch vzdálenostech. No a tohle by byl teda první díl. Já doufám, že se vám tohle video líbilo a že se vám hlavně líbí nová série Eurotruck. American Truck Simulator a... Co se u dalšího dílu se na vás budu těšit. Tak jo, takže se mějte a zatím ahoj.